technologie se za poslední dobu dost zlepšila. Objevili jsme oheň. To není zrovna moc poslední dobou, ale ok. Pak jsme objevili železo a další kovy. Vynalezli jsme auto, telefon, chytrý záchod. Chytrý záchod, to je vynález století. To muselo být hodně těžký překonat. Ale i to se stalo, protože jsme vynalezli roboty.